Tak, tady si teďka předvedeme, jak klasické DVD video překonvertovat do souboru jednoho, tedy jednoduchého videa, třeba formátu MKV. Jo, mám tady třeba tady DVD video zobrazené, které obsahuje, jak jsem si tady popsal, více audio stop, jo, několik audio a taky více typů titulků. Takže děláme to pomocí programu Handbrake tady vlevo dole, kde ukazuju. Takže já si to video, bude tu DVD, když si ho otevřu, tak to DVD se skládá z toho video TS, jo, což je plné různých souborů, ovšem to já nechci. Já si to video jednoduše tady, toto video chytnu myší, přetáhnu si jej takto jednoduše do programu Handbrake, pustím, video se mi tam během chvilky načte, už se stalo, potvrdím tady nějakou hlášku, jenom OK. A teď tady jenom si ukážeme, že toto video, když bych si to video přehrál, tak tady se nejedná o video ve formátu 4:3. Jo, já si to video rychle přehraju, že ho přesunu do VLC Media Playeru. Jo, dám tady třeba češtinu. A vidíme, že to video je ve formátu 16:9. Jo, takže to jenom tak pro zajímavost. Dostane se na video, které bude ve formátu 4:3. Ovšem tady u tohoto videa si ukážeme, jak pracovat s těma mnoha audio stopami a s těma mnoha titulky, mnoha druhů titulek. Takže toto video bylo ve formátu 16:9. Takže já, když ho budu konvertovat, tak si samozřejmě určím tady, kam ho uložím, jo, třeba sem, tady si napíšu VDO a dám tam příponu MKV. Tam se může dát je MP4 nebo MKV, už jsem tam udělal to MKV, dám jakože uložit, no, to potvrdím. To se mi tady v té liště potvrdilo, jo, kde se to bude ukládat. Takže a teďka se k tomu samotnému videu. Ono je 16:9 formátu v tom poměru stran 16:9. Toto, co je tady zobrazené, 720x576, je v přepočtu, když si to přepočítám trojčlenkou, tak je to přesně formát 4:3, což je taková ta úzká obrazovka takových je starých TV vysílání. Ale to se dá změnit. Já vím, že to musí být výsledný formát 16:9. Teoreticky. Byly tam malinko i černé okraje nahoře i dole, když si to znovu přehraju, že to nebylo úplně dokonale přes celou obrazovku v tom formátu 16:9. Jo, tady jde vidět, tady dole je takový černý pruh, to samé i tady nahoře je černý pruh, tady po této délce. Já si posunu video. Jo, černý pruh dole, tam se zase celá myš, celá myška, celá šipka myší a tady taky. Takže, aby jsme se tomu nedivili, vypnu video a tady dojdu k tomu nastavování toho formátu. To se nastavuje tady v tom Anamfik. Takže kliknu tady a teďka none neboli žádné znamená, že jakoby žádný ořez. Ovšem tohle vidím, že se pořád blíží 720x552,
tomu formátu 4:3, což je špatně. Tedy já si nastavím custom, to je v překladu češtiny s vlastní nastavení. Tam taky nic neudělám, protože nevím, jaký to rozlišení bude. A tady je strike. To taky ne tedy. A tohle taky nic. Known. Jo. Takže teďka už ten known už se nastavilo velice správně. Teď kdyby si to přepočítal, 720 děleno 384, tak už to nevyjde. Už to nebude rovnat poměru 4:3, ale bude se to rovnat poměru přibližně 16:9. Takže to bude ten širokouhlý formát. Takže já musím nechat tuto volbu, jo, které jsem se dostal tím různým proklikáním na to known. To nejdřív to nešlo. Jo, dívejte, už to dělá všelijak. Ale já se musím se k tomu known, abych to bylo přibližně ten formát 16:9, a což tenhle je naprosto správně. Takhle je to úplně OK. Takže to, s tímhle jsem hotov, s tím formátem toho zobrazení videa. Další kolonka je tady. Tuhle, tady nevyplňujeme nic, potom video. Tady v této části taky nevyplňujeme nic. Tady si pouze můžeme nastavit svoji výslednou velikost videa. Jo, já vím, že velikost videa stačí, normálně stačí pro její zachování plné kvality videa i toho audia o velikosti zhruba 2 giga. Jo, když tady zadám 2 giga jako 2000 mega, což se tady uvádí, ty mb, jo, tak ono to vyjde, výsledné video vyjde cca, já nevím, 1800 MB, jo. Takže já ho tady musím přehodit, určit si tady tu větší velikost, já bych tady dal třeba 2200, jo. Ono z toho pak vyjde výsledné video, které bude mít přibližně ty 2 giga. No ale to je jedno, to si s tím člověk pohraje, jak to jedno převede, tak zjistí, že to vyšlo tak a je to třeba víc, tak si toho členkou dopočítáš, jakou přesnou hodnotu si tady máš nastavit a třeba ti vyjde, že tady máš nastavit hodnotu, takovou to, 2212, jo, a to už je prostě toho členka, to je jedno. Teďka jdeme k audiu. Audio, vím, že v tomto videu, v tomto filmu je více audio stop. Jo, tady se podívám, že tady se určila audio stopa sama nastavila anglická, což je základní audio stopa toho videa. Jenomže když se podívám sem klik, tak vidím, že těch audio stop je tam daleko více. Anglická 5.1, 5.6 kanálové audio, pak je tam česká, taky 5.1, taky 6 kanálová, ale je tam i angličtina jenom 2 kanálů, další angličtina taky 2 kanálů, těch jazyků je, ta angličtina je tady dvakrát stejná, jenomže to dubuje třeba nějaký jiný člověk, takže tady dvakrát, různý dubbing, jo, takže já si tady nastavím tohle, třeba 5.1, Vím, že já bych chtěl, ale třeba, aby se tam první zobrazila české audio. Takže já si kliknu na české. Tím se mi přehodilo tady a zároveň i tady, v tomto místě. A já vidím, že je to ve formátu 5.1. Takže já, a tady je nastavený mixdown, tedy nastavení kanálu. Těch kanálů je tam 6, 5.1. Jo, 5 plus 1 je 6, 5 kanálů plus 1 kanál, to je subwoofer. Takže 6 kanál, takže já si tady nastavím místo 2 kanálů stereo, které tam bylo původně, nastavím si 6 kanál. Jenomže teďka si tady můžu nastavit další parametry. Tyto nechávám na automatu, ale tady je ještě bitrate toho audia, tedy datový tok toho zvuku. Čím vyšší datový tok toho zvuku je, tak tím vyšší ta kvalita na ucho prostě je. Je to úplně prostě na ucho kvalitní audio, je to příjemné. Pokud by to mělo nízký bitrate, třeba 124, 128,
Tak to je znatelně už takové šumivé audio, které vadí. Takže já si můžu nastavit vyšší audio. Ovšem, já nevím, jaké to audio tam v tom filmu je. Jaký datový tok má. Takže já si ten datový tok toho audia, toho českého, co tady je, já si ho najdu pomocí programu tady dole Media Info. Jo. Takže já si vezmu ten film jednoduše, který je tady. Já si ho myší normálně přetáhnu do toho programku Media Info. On se mi tam otevře. Jo. Teď tady si najdu v kolonce zobrazení, tady zobrazit, tady si dám text, teď si to samozřejmě zvětším a tady vidím nahoře všechny různé informace, které mě nezajímají velice, ale já se potřebuji dostat k tomu audio, českému audio. Tady vidím, že je napsané audio, ale to je English, anglické, to já nechci. Já potřebuji to české audio a ještě k tomu je to napsaný dvoukanál. Jo? Ono to je většinou, já jsem si hodně popojen dolů, tady, asi tak za polovinu, cca, tak nějak. A tady už se dostávám asi k tomu audio. Tady už vidím audio. Vidím tady šestikanálové. Ale teď nevím, jestli je to české nebo není. Ale předpokládám, že první audio, které tady v tom programu bylo nahoře, je anglické. A tady první audio, tady je videoformát a tady už začíná audio. Tady audio první, takže to bude anglické audio. Si myslím teda já. Ale ještě popojem dolů. Tady další audio, dvoukanálové. A není tu uvedený jazyk. Tady je další audio. S tímto bitratem, ale taky pouze dvoukanál. Tady je těch audií víc, těch dvoukanálových. Takže tady je těch pět audií, jo. Tady je těch pět audio, tady je audio pět. My tady vidíme, tady vlevo, vidím, že tady je jedna, dva, tři, čtyři, pět audií. Dvě poslední jsou anglické, horní je taky anglické, to druhé je české. Takže to druhé je české, takže audio dva. S číslem dva, tady je čtyřka, s číslem dva toto audio, takže tady se jedná o české audio. Ale zobrazuje se nám tady, že je to dvoukanál. Takže to nebude ono. Takže my jsme na moc nahoře ještě. My si teda musíme sjet tady tímto dolů ještě. Hodně, hodně dolů. A tady zase vidím audio. 4, 3, 2 a zase dvoukanál. Takže toto zase není ono. Protože tady vidíme, že toto audio je šestý kanál, to české, takže já si musím jít ještě pořád dolů, kde najdu to šestikanálové audio. Tady jsou nějaké audia, zase dvoukanál, to ne. No jak jsem říkal, musím se tak za půlku. Tady jsem tak už v půlce. Jo. A tady asi už to bude. Tak jo. Audio anglické. To je to první audio. Takže jo, už jsem se dostal, už to vidím. Audio 1. 1. Audio 2. Audio 3. Audio 4. Audio 5. To samé, jak jsme se dívali tady, že je tady 5 audií. 1, 2, 3, 4, 5. Tak vidíme i tady. 3. 2, 1, až tady 5. A
my potřebujeme to druhé audio, audio 2, co je tady. Dvojka, pěkně zobrazená. Takže dvojka je česká. Audio 2, vidíme, že toto je vyloženě napsané, je tady čeština, Čech a šestý kanál. Je to šestý kanál 48 000 Hz, neboli 48 kHz, šestý kanál. A teďkom jeho datový tok my potřebujeme znát a ten strana nevýštu. Jaký má datový tok, člověče? Šestikanálový datový tok bývá většinou ve 448 kilobajtů za sekundu. Ale já si ještě sedu někam dolů. Jo, a tady už to je zobrazené. Tady už to je. Tady jsme se posunuli dál zase. A už to vidíme. Tady už je rozpis daleko, daleko podobnější. Tady je to první anglické audio. Má 448 kilobitů za sekundu. A tady je dvojka, což je to ta čeština. Jo, tady to není napsané, ta čeština. Že je to čeština. Ale v tom předešlém jsme to viděli, že je to čeština. Takže dvojka je čeština, to víme jistě. A je to taky šestý kanál. A ve 448 kilobajtů za sekundu. Takže já se teďka přesunu sem do toho programu Handbrake a tu češtinu nastavím si 5.1. Můžu si nastavit i dokonce, že je to 48. Ne, počkej. No, tady to nechám na automat. Toto můžu nechat na automat. A tady vyloženě vidím, že to je 448 kilobajtů za sekundu, ten bitrate. Takže ho nechám takto. A potom to je hotové. Jenomže, je tam ještě další audio. A je jich tam další čtyři. Tedy celkem pět. Tady je to jedno audio, které vidím. Ale já tam chci přidat ještě další audio. A přidat se anglicky řekne add. Add je tady. Tlačítko add je tady. Já na něj kliknu. Tady. Toto tlačítko je ukazuju. Takže add. A přidává se sem další kolonka dolů. Ale ona je zobrazena zase jako čeština. Ona se skopírovala prostě. Ale já si ji přenastavím. Tuto češtinu. Si ji přenastavím. Tady v tou kolonkou, teda touto volbou, na angličtinu. Jo, už se překlikla i tady, je to v angličtině. A já vím, že ta angličtina je taky v bitrateu 448. Takže to nechám v tom bitrateu 448. Tak jak to tady je. Ještě si ověřím. Jednička, tady. Toto je to anglické audio. 448. Bitrate, jo. A je to taky šestý kanál. Tedy 5.1 audio. Takže jsem to udělal správně. A teď tady vidím třeba třetí audio. Jo, zkusíme. No, zkusíme další. Úplně poslední zkusíme. Úplně poslední audio dáme. To je taky anglické. Kvůli poslední páté audio, když se podívám do toho handbrake sem, tak vidím, že páté audio je taky angličtině, ale je to pouze dvoukanál. Tady mi to píše. Jo? Je to pouze dvoukanál. No, ale já jsem teďka přepsal, takže já tam musím vrátit zpátky ten šestý kanál. To do slotu. Tak. Takže já si teďka musím tento pátý dvoukanál. Jo, já tam můžu přidat všech pět těch audií, ale je to zbytečné, já tam vždycky dávám tak dvě audia, české a anglické. Takže tento pátý kanál si tam přidám. Jo, takže já musím zase tady v tom handbrake dát add track, přidat track, prostě audio track. Takže add, tady se mi přidala kolonka, zase zamodřala se mi. Ta bude anglická.
Jenomže já si to musím nastavit. Není to ta 5.1, ta původní. Ona se totiž zase skopírovala z této. Z této předešlé se skopírovala sem. Ale já si ji přepíšu, nebo ji překliknu na tu jinou dvoukanálovou tady. Na ten dvoukanál. Tento dvoukanál. Takže už si tady musím ten šestý kanál přenastavit na dvoukanál. Dvě čárky. Ale neznám bitrate. Takže na ten bitrate se musím podívat v tom programu Media Info, což je zde. To je to páté audio v Media Info a je tady napsané dvoukanál, což chci. Ale je tady taky napsané, že je tam bitrate pouze 192 kB za sekundu. Takže já si to přepíšu. V handbrakeu tady musím napsat zadat 192. Jo, a už to mám, jak vidíš, tři kanály, tři audiokanály. A ještě můžu dodat ty další dva, jo, které jsou tady. Tady to je Magyar a další English. A to dělat nebudu, na to není čas. Takže teďka audio máme. Všechno tady máme. Rozlišení nastavené. Velikost výsledného videa předpokládanou. Audia, které chceme. A teď zbývají titulky ještě. Těch titulků tam taky může být více. Titulky jsou v angličtině s názvem Subtitles. Takže klikneme na tlačítko Subtitles. To je zde. Tady taky Add titulky, ale já si ty titulky musím vybrat tady v této kolonce. Jo, tady si vyberu titulky. A těch je tady kotel těch titulků. Jsou tady české, jo, tak si je tam můžu přidat. U těch titulků se tady nic nenastavuje. Prostě titulek je titulek, to je pouze text, který se tam vkládá. Takže ten si tam dám takhle, tam český. Ale oni se tam ta čeština, aby se tam vložila, tak se musí zobrazit tato čeština tady dole v tom řádku. Ještě tam není, takže já si tu češtinu, já jsem si ji vybral a musím dát přidat. Přidali jsem. Přidali je anglicky add. Takže kliknu na add. Klikl jsem na add a čeština se sem přidala. Teď chci ještě třeba angličtinu. Jo, takže kliknu si na ty tracky, na ty volby těch titulků a dám si na třeba ještě anglickou. Takže English, tady dám, ježišmarja, jsem to přepsal. Takže zpět dám nám tu češtinu. To je ta čeština. Teďka, když chci přidat tu další možné titulky jiného jazyku, tak musím dát zase add. Add. Takže dal jsem add. Ono se to skopírovalo. Zase čeština. Ale já si teďka změním na ten cizí jazyk. Kliknu sem a sem na English, na angličtinu. A je to anglicky. Teď chci další titulky ještě, tak zase musím dát add. Zase se to skopírovalo, ale já si to přepíšu na jiný jazyk. Dám si tam třeba, já nevím, Románian, jo, nějací románi. A je to v tomto jazyku, ty titulky. Ale chci ještě další, tak si přidám zase další. Dám add a zase se to skopírovalo, ale já si tam to kliknu a přepíšu si to na jiný, třeba tady ten bulgarský. To je Bulharsko asi. Bulharsko asi, no. Takže je to teďka bulharština. Jo, takže tady bylo tak tolik titulků je tam. Takže čtyři titulky tam mám. Jo, tady Audia 3. Tak se dodělá. U těch Audi je nastavený všude jiný bitrate. Ta angličtina je dvoukanálová tady pouze. Jenom dvoukanál. Takže je tady jenom nízký bitrate. Ale ty šestí kanály, ten nahoře, jak ta angličtina, tak ta čeština, to už jsou šestí kanály s vysokým bitratem a to už se dá poslouchat takové audio, to už je pěkně kvalitní. Jo, a to je vlastně všechno hotovo. Takže to jsem si ale udělal. A teď, když to chci udělat, převést, tak pouze zmáčknu tady to tlačítko nahoře, dám start a ono to poběží. Poběží to pár hodin, ten převod, mi to třeba na mém počítači třeba hodinu a půl, jo. Někomu doma slabší
méně výkonný počítač, tak mu to může trvat i 8 hodin, 10, 12 hodin. To je už jedno, ale. Takže to byl příklad tohoto 6 kanálu. Tak. 6 kanálové audio tady. No, nicméně tady se jednalo o to rozlišení videa 16:9, což je to širokouhlé, širokouhlý formát. Ten jsme si pořešili, takže to už zavřu a přejdeme na formát 4:3, tedy obyčejný ten starší formát, co se dřív používal. To taky zavřu. A ten 4:3 formát mám třeba tady v Pipi dlouhé punčoše. Pipi dlouhá punčocha tady, já si ji přihraju, ať to vidíš. Tak, má to jméno, kliknu si někde sem. Jo, a je to, jak vidíš, má to černé okraje vlevo i vpravo. Takže to zmenším. Tady se ještě můžu podívat v tom programu na zvuk. Tady je pouze jeden zvuk, jak je to vidět, pouze čeština. Teď se podívám na titulky. Titulky jsou tu taky. Jenom jedny, ale jsou tady. České titulky. Takže vidím, že je to 4:3. To je hlavní. To jediné mě zajímá. To všechno ostatní se dozvím i v tom programu Handbrake. Takže teďka ten přehrávač zavřu. Pipi dlouhá punčocha si přesunu do Handbrakeu. Myšičkou pěkně, tak. Se mi načte, načetlo se mi to. Zase potvrdím OK. Tak. A tady už formát 4:3 je opravdu 720x576 toto rozlišení. To se nijak neplete, ten program. Ovšem, ten program si to nastavil, že by to překonvertoval. To rozlišení pouze 720 a pouze 574. Tady místo té čtverky by měla být totiž tenhle ta šestka. Takže já si zase musím tady kliknout na volbu zde, na dno ne, tedy žádné nastavení jakoby, a tady si to myší normálně nastavím na 576, jo, 576, totožné s tímto 576, takže teďka to rozlišení je naprosto totožné. Tak, tady nic, tady si nastavím výslednou velikost, zase třeba 2158 mega, jo, toto. A audio je tady tohle, jo, audio je tady dvoukanál, tady vidět ten program, určitě, že ten dvoukanál. A automaticky ho jsem přiřadil sám, tady dolů. Ovšem, on taky automaticky nastavil jeho bitrate na 160, pouze 160, což my nevíme, jestli to má opravdu pouze 160 bitrate. Takže já si to DVD přetáhnu do programu Media Info, takhle myší, a v Media Info mi ukáže přesný bitrate tohoto audia, až to vím na jistotu. Takže si to zase tady dám ten text zobrazit. Jo, dal jsem ho zobrazit. Text. Zase si to myší roztáhnu. Ať to mám přes celý monitor. A teďkom najdu si audio. Jo, tady je video všude. Video zase. Roluju dolů. Tady audio. Dvoukanálové. Dvoukanálové audio, to víme. Ale bitrate tu napsaný není. Vidím, že tady, když si roluju, tak musím zarolovat ještě trošku níž, kde je to všechno napsáno podrobněji. A tady už to je podrobněji. Audio, je to napsáno, že je to 192 kB za sekundu.
Takže kilobitů, kilobitů, ne kilobajtů, ale kilobitů za sekundu. Kilobit per second, to je v angličtině. Kilobit per second. A je to dvoukanálové audio a má 192 kilobitů za sekundu. Takže to vím. Takže 192. Takže si to přesunu sem klidně do boku a vrátím se do handbrakeu a tady vidím, že auto má nastavené 160, ale já vím, že to má být 192, což je kvalitnější audio na ucho, lépe k poslouchání. Takže jsem si to už nastavil a tak to je. Tak je to správně. Víc audio už tam přidávat nebudu. Nastavilo se to tady. I tady je to vidět, že je dobře nastavené na 192. Teď je titulky. Titulky nejsou to nastavené žádný. Žádné to nejsou přidány. Ale já vím, že tam titulky jsou v té češtině. Takže se podívám, tady kliknu a opravdu jsou tu české titulky. Takže tyto české titulky jsem si tady rozklikl a vidíme tady. Ovšem, chci si je přidat sem do toho spodní lišty. Takže přidat v překladu do angličtiny je add, takže kliknu na tlačítko tady nahoře, add. Vidíš, titulky si přeskočili sem a přidali se sem. Jsou tady pěkně přidané. Tím je to hotovo. Mám tady prostě obyčejný starý film v rozlišení 4:3, toto rozlišení jsem si nastavil i tady. Na 720x576, což bude plnohodnotně přes celou obrazovku s černými okraji vlevo i vpravo, tedy 4:3. A navíc tady jsem zastavil výslednou velikost předpokladanou a to audio, co chci, české, u kterého jsem si určil ten jeho nejvyšší bitrate, který je. Já bych si mohl nastavit ten bitrate klidně na 320, jo, ale je to úplně k ničemu, protože ta kvalita zvuku pořád zůstane v té kvalitě 192 kilobitů za sekundu. Na ucho to bude vždy úplně stejně znatelné, ale kdybych tam nastavil to ten bitrate vyšší, tak mi to audio, ta audiostopa bude zabírat pouze více místa, zbytečně více místa a nešetřím tím tak místo pro samotné video. Jo, tedy by se ubralo místa u videa. Já chci tedy zachovat co nejvíce prostoru pro data, pro videodata a tudíž to nastavím pouze tento základní, ten 100% kvalitní bitrate, nebo 100% kvalitní, no, bitrate toho audia, ano, je to tak. Takže nastavené už to mám. Teďko bych si tam nastavil ještě, že to chci do MKVčka, což je takový nejběžnější formát. Jako MP4 se taky používá, ale to je zastaralý formát, který nepodporuje tolik možností s přidáváním různých audiostop. Jo, to je právě v tomto, je ten MP4 je formát trošku pozadu. MKV vyšel o mnoho let později, ale taky tenhle formát už umí daleko více, už podporuje veškeré formáty audiostop v různých typech audiostop, s čímž si formát MP4 nevždy poradí. Takže rozhodně všechno valit do MKV. Teďka si napíšu název a kam to chci uložit, jo, ale to dělat nebudu a pak si dáš start, to se ti všechno překonvertuje a máš to hotovo. Jo, tím to hasne. Tam není víc co dodávat. To musí úplně stačit. Ukázal jsem ti, jak 16:9, tak 4:3 videa, jak se převádí tyto filmy. Tak tím to končím. Vypnu si to.